Čau, Nontrasovi, dneska si jdeme otevřít. Dneska budeme otevírat na 24 hodin vajíčka v Pet Simulator X, protože právě v Pet Simulator X je takový menší event, ve kterém je Luck Event, což je, že všechno je 6x více větší šanci. A já jsem se tady nahodil pár boostů a teďkon jdu otevírat a uvidíme, jestli mi padne nějaký huge pet. Dneska to bude velký timelapse, asi nic jiného tady už v tohle videu neuvidíte, ale můžete si nějak užívat, budu tam, bude to fakt, že fakt na dlouho. Ještě další video, tak jsem pro mě hodil. Taky s brudičkem a jo, jdeme na dnešní video. To je pro dnešní video všechno, doufám, že se mi líbilo, tak se to do mě hoď like. Jo, dneska nám skoro nic nepadlo, jinak jsem samozřejmě se dal autodelete a jediné, co nás to zbylo z tady toho celodenního openingu, pár 404 démonů, což jsou skoro k ničemu, protože stejně jsou úplně asi na rozdíl tady těch všech petů, co tady mám nahoře. Ale jo, stejně doufám, že se vám dnešní video líbilo, tak se do mě hoď like, tak se a jo, mít krásně, a už čus.